Takže čus lidi, tady Ondra, s Lubkou Pořičkou hraje a dneska to bude prozkoumávačka v jednom vodáku, kde se přistaší. Ne, já se rozhodnu strašně, protože to byla jedna taková zkoumávačka. Jo, jsme prostě takhle tady. Dajte lajky, odběry, jdem tam. No bych šel doma zapředu, než to bych vůbec zezadu. Dejte like a odběry, aby jsme se dostali k 500 odběratelů. A docela rád bych to i oslavil, že bych z toho udělal prima video, ale jako fakt jako prima. A jsme vevnitř. Tak to tady vypadá. Kamo, počkej, ještě jednou tak. Dig tak ta o. Kadig. Takže se tady prozkoumáme celý. No spíš ne, no tady dole nahoru dneska nepůjdem. Ale šel bych do podzemí. Ne do tady z toho. Ale do jiného. A tam je dig tak dál. Takže bych šel rovnou do toho podzemí. No tady kamoš vám říkal, že tady to je první a pak tam bude ještě jedna část. A bych šel do těch část 3, která už je v podzemí. V tom podzemí je mega tma. Možná tam ani nepůjdu, protože je tam jako tma a tady 2 mobily nemám. A když tam půjdu, tak tam bude jako tma, jako vlka, tam se nedá vidět na krok. Prostě budete tady prostě také podzemí a z toho podzemí půjdete pak tady z toho komína. Nebo víte co lidi, já tak vás mám rád, tak půjdeme na komín. Takový menší, budeme prostě na komíně, takže je dobrý snad. Nevím, jak tam jako vylezu, protože to bude těžký. Jdou spát, to taky bude těžký s jednou rukou líst, ale bude to hard. Ale to nějak zvládnu, když tak tam možná ani dělat nebudu, protože nechci skončit s YouTubem. A pokud se ptáte, proč jsem se dal takový kanál, nesebral, to byl můj kanál, jenže pak se to takhle zem, tak se tady budu takhle opírat. To bude ještě vysoko. No bude to těžké jako lidi. Jsme tady také v dálce, tam ještě výš. Bude to docela trvat, ale lepší než nic. Dneska je velký sluníčko. To dřina, kámo. Normálně to vůbec nevadí. Normálně to je lehký. Ale jako, když to takhle natáčím, tak to je takový těžší. Tam ještě jen kousek. Omlouvám se, že to teď vypadá trošku divně. Ale já se bojím o svůj život, kámo. Lepší by to bylo ve 2. Že by mi natáčeli z dolička, pak ještě z horejška. Už pár nejradši do kapsy, že by se tady to video jako nechce stříhat. Jsem tady. Jsem tam. Jsem tady za chvíli. Tohle je vejška. Ještě budeme vyšší. Kam to položím? Jsme tady. Ano, jsme dost vysoko. Jak se můžete kouknout, to je docela vysoko.
To je možná pro mě. Takže čeká, co bych udělal. Tady se udělám nakonec videa. Takže lidi, jdou si pro mě. To konec videa, dávejte odběr a like. A zatím čus!